Pamatujete? Karosa B732 je městský třídveřový autobus, který byl vyráběn ve Vysokém Mýtě v letech 1983 až 1997. Po Hradci Králové začaly tyto autobusy jezdit v rámci městské hromadné dopravy v roce 1987, kdy nahradili úspěšné vozy Karosa ŠM11. Karosa B731 s automatickou převodovkou nebo B732 s manuální převodovkou je dvounápravový autobus s polosamonosnou karoserií. Motor je umístěn za zadní nápravou. Podélně v ose vozidla, čili vidíme tady v této části motor, směrem dopředu je pak převodovka, v tomto případě mechanická, a pak vlastně kardanová řídel, která je spojená se zadní nápravou. Jaké změny tehdy nové autobusy přinesly? Pro řidiče to byla například kabina, která oddělila jeho pracoviště. Dříve byla v autobusech pouze přepážka. Je tam soukromí v zimě, přeci jenom trošku víc jako tepla, na tom pracovišti řidiče víc soukromí, no, je oddělený. Řidičům v městském provozu nevyhovovalo manuální řazení. No, řidiči se s tím prali, každý samozřejmě řidič jinak, ty poctiví nebo ty správní řidiči řadili klasicky od jedničky. V tomhle případě tady, pokud ten vůz nebyl plně naložen, se dalo rozjet i na dvojku a řadit další převodový stupně. Ale někteří řidiči, aby si ulehčili tu práci, tak řadili tři stupně jenom, na další už neřadili. Ty řidiči s tou mechanickou převodovkou se, dá se říct, neustále museli v fózovkách prát. Vývojem prošlo i hlášení zastávek. Ještě v 80. letech se zastávky nehlásily. Změna přišla s kazetami, na kterých byly jednotlivé zastávky nahrány, a řidič musel na každé zastávce stisknout tlačítko přehrávače a hlášení zastávky pustit. Dnes funguje hlášení automaticky přes GPS souřadnice. Prvních pět vozů B732 bylo vyrobeno v roce 1983. Produkce v různých výrobních sériích pokračovala až do roku 1997 a celkem bylo vyrobeno skoro 4,5 tisíce vozů. Z ulic Hradce Králové tento typ zmizel v roce 2010. Nástupcem byla karosa B932.